Čum na tu kravinu můžu ukazovat stejně jak na tvoji kebulu. Haha, rozsvítím to. Nádherná lampa světa. Austrálie. Tam jsou klokoni. Můžou nás žrat. A vyrůst a žrat. A mají velký péra. Rozhodně žeřený. Hopa. A nosijou v tom svoje kapesní hodinky. Jedeme si po Austrálii. No. Svojím pašíkem. No. Chro. No. Chro. No, to svůj nádherně spínko. No. Chro. No. Chro. No. Chro. No. Tak, jež. A to byla únava. Kouknu se tady do tajného šuplíku. No, něco tady prošmejtím. Tak. A je. Tam nemůžu jet. A jo, můžu vlastně. Já to přejedu. Já jsem plavací kůň. Chro. Já jsem pašík. Chro. Jedno něco mám tady plavinu, to je jedno, bože. To je úplně uprdele. Tak, jdem. Jako jsme rdem. Je zatáhnout za vano. No to byl chytrý nápad. Velmi chytrý nápad. Tak. A vytáhnu tady toho šmejra. Hahaha, já si zatančím Fortnite, Elko. Ho. Tak, dáme tady flachtu. A je. Jedem. Hop. Ježiši, my se zhroutíme. Co to, pane bože, je? Jedem, já to potlačím. Tak. Roluji roládu. Tak, bože. Musím se oprášit. Nom. Je, dělej. Nežer tady, ty krávo, a dělej. Jeď. Hop. A hop. Opa, nám se. Ježiši, něco nám upadlo. Stůj, ty křápe. Já vím, zdrhnu těm pitomcům. Ta kráva nám fakt zdrhla. No, musíme se tady uklidit. Ještě, že jsem studoval tu vysokou školu. Jak to bylo, takže tady zatáhneš za tohle. Ano, tady ti přijede křáp s nějakým miminem. Tak, a můžeme jet. Máme plachtu? Máme. Sice ta plachta je jakoby nějaká velká a my nevidíme na cestu, ale to je úplně jedno. Ježiši. Aha, padáme. Bum. Ale my máme deštník. Tak, jedeme tady na ježky vysokonožké. Ne, já nejsou na ty ježky vysokonožky, nebo jak jste říkal. Padám, bum. Tak tam taka se hroutí, co z toho vyleze, nevím. Šum tamhle, žob, saure. To jsou nějaký týpci s ocáskama, auto teda bolelo. Tak, hahaha. Jdem, my jako zbrdem. Na, hej. Já jsem tady želatel. Na. Prr. Ježiši, tady je křáp. Co budem dělat? Jo, já vím, co budem dělat. Budem dělat to, že se na to vysede. To je hruška. No můžeme to sežrat. Ano, no my budeme teda
kouzelníci, že jsem vystudoval tu vysokou školu. Tak, a já budu vám učitel, pěkně jako na střední. Tak, hop, hop, uděláme si tělázečka, jo? A já zdrhám, ať mě nezabije. Počkej, ty uline. Tam si nějaký šutrák. A já velký krasoun. Tak, jako za starých a dobrých časů. Tak. A hop. Jejda. Moje boule. Aspoň nemusím ten klobouk opravovat. Co jsem urobil? Pojď sem, dělej. Tak, teďka pořádnej výskok. A máš to? Jejda, ty tam držíš za ulina zadního. Myslím, že jsem ti ho tam namontoval. Bum, prásk. Jejda, já tam nějak ležím. A to je dobrá houpačka vlastně, myslím, že přeseme tady ty uliny. No tak to si sežeru. Udám hovno. Ham, já jsem větší žrout. Já jsem větší žrout. Víš, jak to zjistit, pojďte tady. Tak, a kdo to hodí dál, je větší žrout. Tak, hop. A já mám boomerang. Tak, a teď ním pořádně vsráknu. Tak, teď si mě vůbec nepřej. Teď si mě ani nepřej. Tak, bum. A letí to do prdele. Jejda, no. Je, hezký náskok. Takže tady máme tu zahnou věcičku. Panebože, to je bumerang, ještě jsem udělal tu vysokou fakt. No, tak. Hop. A dívej se, já jsem profesionál, nastavím hezky prdel a takhle si to pošoupnu. Vidíš, je to tady. Hej, ča, učača. Učača, hoj, bum. Jejda. Já jsem král. Jedině co, já tě opráším, chceš? Tak a bumerang tady zase nějak záhadně spadne. Já ho chci zlomit. Já jsem měl jít radši k tomu žroutovi, žrounu, tam bych se aspoň naučil, jak lámat bumerang, ale skákání ovcí, teda přes ovce, mi vždycky šlo, ale přes berana to ještě víc. Když jsem usínal, tak jsem to dělal. Tak a tady je ten klokán, ty kapesní hodinky. Ježiši, paní, nestratili by se vám kapesní hodinky náhodou? Doufám, že jo, protože tady jsou. Tak, a teď přijdu o oko. Nádhera. Ty ne, takže ukša, dívej moje karate, ukša. Jde, tak to mi asi nevyšlo, co se sem přišel o oko. Hej ty, když tam dělej a přijď o druhý oko. Učača. Aha, už nemáme oči. Tak, tady jsou ty kapesní hodinky, pěkně jim dáme na zadek. Tak. Hop. Tak a dívej se, teď to můžu hodit okolo té lampy, nebo co to tady vůbec je. A šup, jako na střední.